Tak já děkuju, že jsi připojila, že jsi na to kývla. Já jsem vlastně, ty se ptala, proč jsem si vybrala tebe. A mě jako zaskočilo, že se mě ptáš, protože mi přijde jako, že ty tak jako hrozně hezky mluvíš, víš, jako že umíš ty věci tak krásně jako popisovat a uchopovat. A máš to teda samozřejmě i ve své mapě, jo? Máš to jako vlastně, ty máš jako životní poslání inkarnační kříž penetrace, což jako znamená, že se fakt umíš dostat hodně dobře jako k té podstatě a k té věci. A ty to tak ještě jako vždycky krásně jako popisuješ tak jako úplně. No, fakt se mi hrozně líbí, jako vlastně jak formuluješ jako ty věty a tak. A když teda jsme si posílali hlasovky a tak nějak jako jsem tě prováděla vlastně tím mým pohledem na tu lateralitu spojenou s human designem a na ty tvoje nějaké témata, co jsi říkala, že řešíš. Um, no, tak já jsem byla překvapená, jak jsi jako překvapená vlastně tím, jak vidím ty spojitosti. Jo, no. A no, ale už je to dávno vlastně, co jsme se o tom bavili, takže nevím teda, jak moc to máš teďka v hlavě, co ti to vlastně dalo, nebo jaký pohled jsi na to měla, ale každopádně bych byla ráda, když bys mi k tomu něco řekla. Je, moc ráda. No já, víš co, mně se líbilo, jak jsme si vlastně k sobě prostě opravdu skrze ty synchronicity našli cestičku a začalo nám to, se tady jenom vypnu nějaký, co tady vyskočilo, a vlastně jak jsme se najednou chytli ve stejné notě a ta vlnka se začala odvíjet. A to bylo tak Hmm. krásný a přirozený, že nešlo na to vlastně nereagovat a nenechat se vlastně tou tvojí vlastně krásnou nabídnutou rukou províst, protože tím, že jsem vlastně mohla sdílet otevřeně a ty si do toho měla na mě takový celistvý vhled, skrze prostě tvoje dary a tvoji přirozenost, tak mně se strašně líbilo jako s tebou komunikovat, protože a to bylo úžasný. Ta tvoje energie prostě byla nesmírně jako pozbuzující, radostná, optimistická a taková jako průzkumnická. A to jako šlo hodně na tu moji vlnu, víš, protože my jsme se tady nesetkali prostě v dílně náhodou mojí, protože tohle je zase jako moje království. A ono mi to na to nádherně navazovalo, protože já jsem svým způsobem taky jako taková zvídavá a dobrodružná a ráda zkouším nové věci pro sebe, ale i vlastně třeba pro tvorbu. Já bych možná mohla se i představit, nevím, jestli Jo, to bys vlastně já mohla, jsem ano. mohla, že jo, aby tak Představ to. já zdravím všechny sledující a děkuji ti za pozvání a jmenuji se Markéta Mara Mitro a spolu se svým partnerem, který je hnedka vedle, protože tvoříme z domečku, vytváříme krásný, vysoce vědomý šperky z drahých kovů, kamenů a teďko i andar a perel a hodně si tu cestu užíváme a tvoříme právě v mužsko-ženském propojení. No. Takže to úplně jako není náhoda, že se tady vlastně setkáváme na téma vlastně laterality a tohle je můj milovaný pracovní stůl a vytváříme šperky, které mají vědomí a dokážou pracovat jako průvodci. Takže mně se hodně jako líbí ta průvodcovská rovina a já mám ráda to objevování. A když jsem se potkala s tebou, tak jsem viděla v tobě zase, ty jsi úplně jiná než já a zároveň jsem viděla ohromnou škálu toho, co neseš a toho, jak se vlastně jako krásně doplňuje moje energie s tvojí energií. Jo, takže bylo to hodně pro mě zajímavé vlastně na to naskočit a začít s tebou zkoumat. A ty jsi v podstatě jenom z pár nějakých ťuknutí začala o mně. Ano, ano. To jsem chtěla říct, že vlastně já ani nevím, proč jsme si začali psát, ale pak jsme si začali posílat hlasovky, ty jsi mi sdílela něco
A já hnedka jsem se jako pár těch bodů chytla, já už nevím přesně, co to bylo, ale začala se vlastně rozvíjet ta konverzace na to, že mám pocit, že bys mohla být skrytou levačkou a že by to mohlo souviset ty věci, co řešíš, právě i nějaké s tou tvorbou, jak tvořit jako líp v lehkosti, jako partnersky se líp vyladit, partnersky jako fakt fungovat na jako hlubší jako a lepší rovině a tak všechno. A já jsem ani nečekala, že to začne tak hodně rozvíjet. Já jsem to tak jako zkusila. A vlastně jsem byla jako překvapená, že tě to tak nadchlo, No, protože někdy lidi, kteří jim o tom začnou jako říkat, tak začnou se hrozně blokovat vlastně, že jo, jako jo, taková ta nevyžádaná rada. A já jsem to jako nechtěla vlastně vůbec nějak jakože tlačit, jenom jakoby otevřít ten prostor pro ty témata. A byla jsem ráda, že ti to tolik dává vlastně. to A tak bylo, jsme a jako to bylo, postupovali dál a dál. no, to bylo krásný, protože byla v tom ta lehkost a byla v tom ta přirozenost a vůbec se to nevnucovalo právě. Já jsem měla jako úplně přirozenou touhu to prozkoumávat a vlastně ono se mi to prostě najednou začalo ukazovat. Aha, tak proto já píšu takhle, jo, že píšu Hmm. obráceně sklon a mám to ještě jako takový to kulatý, překlopený a já jsem se to takhle vlastně začala dokonce učit. Já jsem objevila třeba tenhle typ písma u mojí kamarádky a byla jsem tak nadšená z toho, že jsem si to potřebovala vlastně jako aspoň něco pro sebe, jo. Takže vlastně vlastně taková zvláštní krásná cesta, nebo to testování, jo. Ale zkus tohle. A já jsem to zkusila. No ty kráso, a mě to dělá v těle tohle, protože já tvořím vlastně skrze citlivost těla. Takže mě to okamžitě nasedalo a já jsem jako nemohla nereagovat, jo. Takže vlastně od té doby taky to tak mám, že od té doby skutečně si jako propojuju tu levou ruku, jo, pro sebe. Hmm. Já to, jo, jako nejsem ve fázi pokročilého přepolování, to vůbec ne, ale přesto si to jako užívám. Úplně jako na jiný rovině, na té svojí cestičce, já bych řekla ve svém tempu, protože Mhm, zase určitě. poměrně hodně dlouhý, takový, jako vždycky ano, na cokoliv. Ať je to vlastně cokoliv, jo, tak šperky tohle já mám jako ano, a pak mám hrozně dlouhou jako dobu takového toho vstřebávání a pak se chytnu a jdu naplno. Jo, ale vlastně, takže Jo. já vlastně chápu, nebo mám pocit, že opravdu reaguju ve své přirozenosti a já vlastně reaguju na ty podněty, jo, takže teď vlastně No tím, že se jasně, říká, úplně pozdíle, no jupí, jako mě se to zase rozvolnilo, takže je to zase pro mě jasně. krásná cesta a víš co, mně se strašně moc na tobě líbilo, když jsme spolu vlastně sdíleli, že ty si já jsem mohla krásně vlastně sdílet ty svoje postřehy, ty si mi tam jenom tak jako nadhazovala vlastně Mhm. nějaké témata, no a já na ně prostě skákala v naprosté lehkosti. Takže mě i kdyby někdo se snažil jako přesvědčit, že to je jinak, tak jako už nemohl, jo, protože Aha, ten kontakt byl a já, když jsem se jako otočila, no tak se dělo jako všechno, ale jako na 100%, jako tam nebylo v podstatě z těch, jak se tomu říká, teď to nevím, jo, z těch, co to projevuje, z těch projevů negativních, jo, já jsem to tam měla jo, jo, vlastně jo, jasně. Jo, ano, ty projevy toho, když člověk nežije tu svoji lateralitu, vlastně, jo, jasný. Mhm. a jak se to potom uchopí, když se jenom to jako ťukneš a očucháš, jaký by to mohlo být, jo. To bylo Mhm. okamžitě, protože to moje tělo na to reagovalo naprosto nádherně. A mně se moc líbilo ještě to, že u tebe je prostě speciální jedna věc. Ty pracuješ s tím human designem, jo. Ale ty s ním pracuješ takovým způsobem, že to jsem se nesetkala nikdy. Mě jako, kdybych to měla popsat jako s odstupem, tak mně přijde jako, kdyby se human design zrodilo jenom kvůli tobě, aby ty si ho mohla jako žít naplno, jo, protože tohle je pro tebe tak přirozená věc, ty to vůbec nemusíš studovat, jo, ty to žiješ ze své přirozenosti
A mně se to tak moc líbí. Ty to nemusíš prozkoumávat. Ty to máš jako, ty máš ty odpovědi v sobě a já se tohle No, to teda, děkuji. já se tohle jako, je totiž krásný vlastně být s někým, kdo ví, proč se ti to děje, protože se prostě Mhm. orientuje v té mapě. A jako, co dodat, že jo, jako tam prostě uh, mám tohle hodně ráda, když vlastně tam je to vlastně, tam je to naprosto jasný, jak to ťukne, zapadne, cvak a hotovo. Tam jako není co řešit. A od tebe se vlastně strašně lehce jako integrujou ty věci do života. Aha, No, super, děkuju, no, no. protože ty to Jo. tam máš tak vysvětlený, jo, i třeba vlastně já tady sedím zrovna v dílně a ty si mi prostě řekla, hele, ty to ale máš tak, že si prostě občas potřebuješ jako zvednout a změnit, takže já si prostě zvednu Prostředí. a Jo, jdu si ano. prostě jít na terásku, zacvičím si jednu kratinkou třeba čikung, jo, sestavu, nadechnu, kouknu a můžu jít prostě zase jako zpátky, protože třeba pro mě tohle bylo nesmírně cenný, v Mhm. tom, že to mám vědomě, jo, že se to užívám vědomě a to je jako úplně jiný, než když vlastně teď jako tak tápeš a teď ti ta energie ubejvá a nevíš Mhm. jako co a máš pocit, že jsi prostě hotová a ne, jo, ale já to mám třeba tak, že na mě je někdy ten proud té energie tak silný, že fakt jako potřebuji i z toho jako vystoupit a tu změnu jako udělat, protože jako když třeba teď tvořím, tak prostě po 2 hodinách práce jako cítím, že mnou prošlo tolik, jako kdybych fakt byla 8 hodin někde v procesu. Jo? A já mám i ten pocit, Mhm. jako kdybych byla, jako, jo, to je opravdu, já asi jak se prostě dostávám do těch jiných dimenzí, já to nemám jako nějak vizuálně, ale ten prožitek v tom těle je tak intenzivní, no? Mhm. Takže to je taky hodně zajímavý, ale když se dostanu do přírody, tak vlastně můžu prostě krásně jako v tom plynout Mhm. dál a je to takový vyváženější, no a ono se to takhle Jo. do toho života právě, a to je možná proto, proč jsi mě jako pozvala, i přes těch pár, jako ta cesta jako není, jo, že už pro ní kráčím a suverén, Mhm. ale i přes těch pár témat, co jsme spolu prošli, no tak já jako vidím velký rozdíl v tom, jakým způsobem se teď stavím k věcem, k systému, Mhm. vůbec jako takovýmu. Jo. Já mám A skoro máš, pocit, že no, já jsem se chtěla zeptat, jestli máš pocit, že se ti teda teďka tvoří třeba nějak ve větší lehkosti, přirozenosti, že právě víš, co máš dělat, když ti upadává energie, jdeš prostě změníš prostředí, protože víš, že ti to vyhovuje. Takhle jsi to asi myslela, že? no takhle a vlastně je to i o tom, že hm, víš co, já jsem ze své podstaty bílá a vlastně Mhm. opravdu jako tvořím skrze napojení, takže jako ano, prostě ta moje tvorba je jakoby z toho stavu. Já jsem sice uvnitřněná, ale propojuju se. Takže je to i o tom, že vlastně mi bylo blízký všecko to ženský, všecko to jemný, ta krása a to bylo Mhm. moje. Jo, a jako nedotknutelný, jemnost a no ale jako tam byl stop, jo. A jako neochota v podstatě, jo, neochota a nedůvěra vlastně v cokoliv, co mělo nějaký systém. Jako, a to Aha, bylo, jako aha, fakt. aha. Jo, Jako, jakože zbyla více v tom chaosu vlastně. A teda nějak, jestli já jsem to dá spíš říct. jela hodně na vlně, já jsem jako nesmírně intuitivní, takže já jsem jela hodně Mhm. na vlně intuice a vlastně skrze zkušenost, jo, takže jako to mi sedí, jim nesedí, ale vlastně jakýkoliv věci v životě, pokud jako byly už, no ano, tak ty to nazýváš chaos, pro mě Mhm. to třeba tak chaos není, ale jako když něco mělo systém, tak já jsem byla radši, když to bylo takové rozvolněné a opravdu intuitivní, ale teď už Mhm. s tím problém nemám, jo. Což bych řekla, že má taky, jako neděsí mě to. A to podle mě jako je podle mě úplně největší benefit, jo. Protože já si můžu studovat, já si můžu dělat vlastně jako věci, které mě dřív jako úplně jako odpor, jo. Prostě ne, ne, Jo. ne, to ne.
moje, já se prostě nemůžu učit tímhle způsobem, protože já už jsem se tak jako bazírovala na té svý jemnosti, jo, Mhm. ale ono to v podstatě bylo jako překlopený, jo, takže teď si to jako užívám úplně jiný jako rovině. A já nevím, jestli je to jenom tímhle, jo, protože jsem na cestě, ale velký kus jako proměny a teda v tom systému fakt jako vnímám, že lidi, který prostě jsou striktní, jo, mají to, vlastně jedou třeba jako hodně z hlavy, mají prostě systémy a já se chci někde posouvat a něco se učit a něco dělat, tak pro mě ty lidi byly předtím neuchopitelný. Mě to prostě vyhazovalo, mě to nebavilo, jako já jsem si potřebovala tak jako unikat všemu, jo, a tohle je Jo, jako jo. krásné. No, a to je jako, Jo. to se a i teda téma, že jo, hranic, to se prostě krásně do toho prolíná, vykomunikovat si prostě svoje, postavit se za sebe, víš, mám v tom větší jasnost a já jsem teda zvědavá, jaký to bude, až si to jako projdu celý, jo. A nevím, jestli třeba Mhm. budu někdy fakt v dílně jako tvořit úplně jako levák, já nevím, nebo psát. Ani vlastně, já jsem teď v té fázi, že to jako nepotřebuju vědět, ale že se Mhm. mi líbí ta cesta jako toho, jak to objevuju. Jo. Takže, ale abych tě To taky je nechala super. mluvit, že jak To se je super. tak, Tak tak mě asi nemusí tolik slyšet, že jo? Ale jo, přesně, přesně jak to říkáš, je fajn vlastně na sebe vůbec v tom procesu netlačit, protože já jsem na to nahrávala nějaké videa zvlášť, tak možná lidi to vidí nebo si to můžou pustit, ale vlastně jde o to, že skrytý levák nebo teda i skrytý pravák na sebe fakt jako tlačí, že vlastně se to snaží urvat ty věci, protože tolik možná není ani napojený na sebe, na to svoje tělo, je v takovém jako větším chaosu a takové neuchopitelnosti, no právě a um, neví, vlastně necítí tak úplně jako, jak přesně má jít jako přirozeně, protože je pro něho všechno moc jako těžké a takové i záhadné, složité, nebo já jsem to tak jako vždycky jako cítila, jo, že nevím, co chci, nevím, kam mám jít, co mám dělat, co je to moje pravé, nevím ani jako, co chci snídat třeba a tak. No, neumím se za sebe postavit, neumím dobře vykomunikovat to, co chci vykomunikovat. Emoce, hrozný problém. Buď jsem se jako potlačovala vlastně a pak jsem jako bouchla někde, ale vlastně jsem nedokázala ty věci vykomunikovat tak jako plynule přirozeně, jak se to děje, tak aby prostě se nehromadil ten stres v tom těle. A s tím jsou spojené i zdravotní problémy opravdu, protože ten energetický systém je celý vlastně opačně a blokuje se a ten stres teda nejde ven. Takže jako ráda slyším, že některé ty prvky pozoruješ už, když jenom takhle jemně vlastně si to oťukáváš a že to vlastně takhle opravdu děláš, protože někteří lidi, kteří se dost neinformují, tak začnou vlastně třeba to dělat sami a pak jako začnou zkoušet hrozně psát tou levou rukou, dělat všechno levou rukou, ale ono jim to nejde. Takže si řeknou, že nejsou leváky. Jenomže prostě to tak rychle nejde, že jo. Tak to jsme se vlastně bavili, teď jsem si vzpomněla, si taky vzpomněla, no. že Já jsem jsem si, měla že jak jemně, jakože, že ty jsi říkala, že vlastně jako kdyby to bylo malé miminko, ta levá ruka, nebo ta levá strana, která se teprve jako potřebuje, ne že zrodit, ale potřebuje prostě se učit a jako být k ní jako trpělivý. Já vím, že jsi to tam popisovala tehdy jako hrozně hezky, když jsem ti právě říkala, ať na to jdeš jemně, to bylo moc bylo super. hodně teda zajímavé, že mě to samozřejmě lákalo, to psaní, Mhm. jako, ale mě vůbec nenapadlo psát klasicky a já jsem si vzala tušku a vlastně jsem si nějakým způsobem jako znakovala light language, jo. Jo, A to jo, to je mi jelo super. takovým způsobem, že já jsem to cítila tak ohromně krásně v těle a vlastně pro mě to dobrý, něco tam skáče. Jo, ne, já se jenom dívám, kolik máme času, ale neukazuje mi to, tak uvidíme. Pro mě to bylo Snad. hodně zajímavé v tom, že jsem to nádherně cítila v těle a vlastně to pro mě bylo jako ohromný relax. Ale Mhm. ohromný.
Jo, že já jsem si vzala papíry a teď jsem si prostě psala, ale jako to bylo úplně, já jsem to teda teďko zrovna vyhodila, protože jako bylo to, jo, ale že to bylo úplně jo a úplně to tělo si dělalo protože Jo. prostě ty kódy tam jsou a pro tu ruku to teda bylo přirozené. A když jsem to zkoušela pravou, jak mi to jako nešlo. No Takže a já jsem je, jenom chtěla dodat, že ta levá strana je hrozně ráda, že se může začít jako projevovat, že vlastně může konečně se nemusí brzdit vlastně ten energetický systém. Protože když je člověk levák, tak vlastně pravá strana je přijímající a levá jakoby má tu energii ven vlastně do toho světa a když jenom tak jako plandá, vlastně nic nedělá, tak prostě jsme takový zaseknutí a jakmile jako může, já jsem třeba, když jsem začala zkoušet psát levou rukou, tak já jsem přemýšlela, co napíšu a ze mě letěly samé sprosté slova. Mně je to trochu blbý říct, ale vlastně ten tlak, stres a vztek potřeboval jít jako ven a bylo to hrozně úlevné. ono je vlastně, já bych řekla, že to je cokoliv úlevný. Já ještě jsem tam měla jednu takovou jako zajímavou. Jo a vlastně teď jsem si vybavila a to až vlastně, až když jsme se teďko propojili, že třeba, a je to zajímavý, já bych řekla, že vlastně v té své přirozenosti, já zase prostě zmíním light language, jo, protože Mhm. když si vlastně znakuju, tak jedu ho prostě levou rukou, protože moje pravá ruka vlastně, já mám vlastně svoje tělo jako anténu, že je takový fakt jako přijímač a ta pravá ruka je vlastně nejsilnější jako načítač, ale i to tak mám, jo, když mám prostě konzultace s ženama a potřebuji se tam dostat, tak já si to prostě načítám a tou levou rukou vlastně jako pracuju. A já jsem si to neuvědomila, až teďko vlastně jsem najednou stála a říkám, no jo, ty teď jako jo, levá, že jo. A jako netlačím se do toho, ale vlastně si to opečovávám prostě tou levačkou a je mi to vlastně mnohem příjemnější. A je teda pravda, co ty náramečky, co mám na ruce, tak já jako tam, když jsem si, to bylo někdy v létě, tak jsem si ty náramečky pořídila a ty se to tam teda jako nadiktovaly, jo, že takhle a i si vybírali jednu chvíli tam jsem tam měla prostě sílu, jo, vyloženě prostě solár jako energii, teďko to mám zase tak, že potřebuju trošku jemnit, tak se normálně ta ruka úplně jako diktuje, co zrovna teď by jako chtěla, takže mám pocit, že má nádech a výdech a u mě se to evidentně jako projevuje skrze tohleto, jo, takže to mně přijde hodně krásný a ještě bych chtěla zmínit jednu věc, tím, že jsem si vlastně, to jenom pořád jsem ještě v takové fázi očukávání, tak jsem si hodně všimla, jak ta ruka je neuvěřitelně citlivá jako na dotek. Jo, že Mhm. vlastně třeba při hygieně ten prožitek z toho doteku je ale úplně jiný, když je jako vědomý. To No. je že nám prostě doporučuji tohle zkoumat, protože jo, a to jenom nemyslím jako jakýkoliv nějaký, jo, Mhm. Mhm. intimnosti, ale jakýkoliv prostě ten vědomý, to tak se propojuje, prostě jako fakt ten okruh, jak kdyby se zavíral. O, jako boží. Strašně se mi to No, líbí. to je jedna z věcí, kterou určitě na semináři budeme zkoušet taky. Prostě jenom jako pohladit druhého člověka jednou a druhou rukou. Absolutní jako prkotina, ale přestože ten člověk neví, kterou rukou ho hladíme, tak z většiny dokáže poznat, která je ta dominantní. Jo, že je tam opravdu rozdíl v tom doteku, i když my se to jako snažíme dělat oběma stejně samozřejmě, jakoby, aby to bylo jako nějak vypovídající. Takže no, to je super, že tohle zmiňuješ. A jenom jsem chtěla říct pro lidi, kteří třeba neznají light language, světelný jazyk, takže to vlastně není klasické psaní, ale něco, jak je tam třeba za tebou ten obrázek, že jo, to jsi asi dělala Jo, ty. jo, jo, to jsem si Je taky to načetla. takový jako spíš, řeknu to trošku Jako blbě, ale klikliháky. čmárání, ale že to není jakoby, že to musí být nějak, protože vlastně tomu se začátku vyhýbáme, že ten člověk se nenutí jako do toho, aby to vypadalo, protože No, to... ale ono si ta ruka si to vede Hmm. jako úplně přirozeně a krásně a je v tom taková veliká jako lehkost. A já to teda nikdy jako tohle zrovna třeba nepoužívám ve své praxi, ale, ale asi bych řekla,
že se to i hezky jako promítá i do té praktické stránky, do toho podnikání a tak, protože jako je to mnohem větší zábava a je v tom mnohem větší ta lehkost a jako pro mě je to dobrodruže cokoliv, jo, co se učím. A mě baví se učit, jo. Co jako měla narozeniny, 49, jo. A prostě a já úplně si říkám jako dobrý, ale já mám úplně takový jako pocit, jako jak mě to všechno najednou láká a že je to v pohodě, jo, protože tam Aha. fakt tlaky a fakt si to užívám a hodně mě to překvapuje. Občas si potřebuji vytvořit svůj systém na něco, jo, to jako jo, Hmm. že ne úplně každýho jako snesu tím, že jsem jako extrémně vizuálně vlastně vnímavá, že mám všechno přes ty vizuální věmy, tak ale vlastně toho dokážu zvládnout už výrazně víc, než kdykoliv předtím. No, takže je to Mhm. tak. Ale ta citlivost tam jako je, ta vnímavost. A mně se právě líbí, že já mám, já mám pocit, že já jsem byla hodně intuitivní a už předtím, ale vlastně teď je to takové jako mnohem víc jako ukotvené. Jo? Mhm. Že prostě já vím, co s tím mám dělat a zároveň jako to nevnímám jenom jako informaci, protože tak jsem to měla dřív, ale vlastně je to ukotvený. Jo, tak, jak já to potřebuju, tak mě to takhle vlastně stačí jako nejenom jako informace ano, ale informace ano. Já ji fakt cítím v té plnosti Mhm. a vlastně dokážu s tím jako víc pracovat, takže zajímavý, no, je to. No, ale já bych řekla, že jsem taková celkově trošku takový extrém, jo, takže možná, že vlastně teď, když spolu o tom mluvíme, tak mám jako pocit, hm, že se to vlastně u mě nejvíc jako projevuje právě v té rovině takového toho jemnosvěta, takového toho, co je mít, to je takový to, co nám dělá radost, takového toho, co je nám posvátný, tak vlastně jako v těch směrech to proniká vlastně jako v takový jako, to se nedá, jaký je na to slovo? Tliemka Mhm. nervika. Takový pěkný jako, takový plnosti, jo? Že to je takový, jako, je to, oh, no někdy prostě slova nejsou, někdy radši mluvím světelštinou. Je to takové, krásně se to prostě procituje a je to takové syté, jo? Ale ne moc Mhm. prostě, že, no ale tak dobrý. Já jsem Jo, opravdu, jo, jo. no, ale Já je rozumím, no. hezký prožitek, prostě, že je to hezký prožitek a já si totiž myslím, že ta laskavost k sobě jako v tomhle je teda úplně jako mega důležitá. Že Mhm. ale mně přijde jako úplně nejvíc jako vzácný nechávat si tam ty prostory na to, jo, na Mhm. ten výdech toho, jak se to integruje. No, takže, co bych ještě? Jo, jo, tohle je jako přesně velká cesta jako všech skrytých leváků, prostě dělat ty věci s laskavostí k sobě, k tomu tělu, ne v takovém stresu, ale zároveň prostě ani se tolik nestresovat třeba s ostatníma lidma, že vlastně teda máme nastavené ty hranice, protože se dobře cítíme a jsme k sobě prostě právě laskaví, což neznamená, že k těm druhým nejsme, ale hrozně časté u skrytých leváků je, že vlastně tím, jak jsou jako přecitlivělí, tak vlastně se třeba bojí bránit, bojí se jakoby ohradit vůči něčemu a prvně myslí na to, aby tomu druhému neublížili, ale pak vlastně to všechno jakoby padá na ně a pak právě jako mají ty výbuchy a různé jako scény a no opravdu to jsou takový ti lidi, kdy se jim jako totálně najednou vlastně změní povaha v momentě, kdy ten pohár přeteče a je to škoda, protože vlastně by to šlo dělat úplně jako jinak a vlastně tím, že my se vymezíme, tak tomu druhému neublížíme. A když je to třeba ještě navíc pravák, tak on je s tím úplně v pohodě a vlastně třeba ani nechápe, proč my některé ty věci řešíme přehnaně
a pak vybuchujeme, protože on to tak bere jako v klidu, protože není tolik traumatizovaný, není vlastně takový chaos v tom jeho systému, no. Um, tak jo, řeklo nám to 10 minut do konce, což je 13:26, tak jestli ještě něco máš, tak Hmm. můžem. No, mně se hodně na tobě líbí to, že si prostě nejedeš jenom v tom jednom tématu, ale Jo, to mám hodně, no. že to máš opravdu krásně jako propojený a to mně přijde hodně vzácný, protože ty to nemáš jenom do human designu, ty to máš i do toho životního stylu, cirkadiální, prostě tyhle všechny témata, jo, že vlastně jako máš povědomí, jak toho člověka jako opečovat komplexně, že to tam prostě vidíš, vnímáš, takže mně tohle to přijde hodně vzácný a jako vnímám u tebe, že tím, že to máš z té zkušenosti nabitý, a procítěný a ukotvený na sobě, tak protože Jsi říkala, no, to se mi hrozně líbilo. budeme jako povídat, jo, i ta proměna u tebe jako je ohromná, jo, když jsme se vlastně potkali a ta cesta je to docela už taky dlouho, fakt to je jako, já ani nevím, jo, ale jako je to dost dlouhá doba a úplně od toho prvního kontaktu, tak ta tvoje spokojenost, to je taky někde úplně jako jinde, takže ono je vidět Jo, jde to prostě. vidět. No, ohromně, ohromně, Jo, to se dá srovnat. Jo, ty jsi prostě našla, je to tvoje když to mi přirozený. nikdo neřekl, to mi nikdo neřekl, tak to jsem ráda, že jsi to takhle otevřela, protože Vůbec to samozřejmě se nemusíš jako nevidí. dokazovat, prostě si v tom žiješ, máš v tom jasno za sebe a, a je to takový jako zdravý. A předtím ty to nikomu nevnucuješ, ale zároveň vlastně ta nabídka tady je. A Mhm. tenkrát si to měla tak, že ty jsi to všechno v sobě měla, ale vlastně jako kdyby to bylo zavřené. A vlastně jako Mhm. nedostala těm lidem. Jakože když jsem něco chtěla, tak úplně jako jsem musela jít, jako jo, musela jsem to dolovat z tebe. A teď je to úplně takový, že jako ťuk, hezky si můžem, jo. A je Jo, to úplně super. A já to u tebe jako vnímám hodně, jo, jak to tam vlastně nasedá, že se fakt orientuješ v tom člověku, protože co si bude. Fakt jenom ten human design, když ho máš jako zažitej, tak jako ty, tak jako, já na to nemám slova, jo, to je prostě, jak říkám, prostě jako kdyby se human design narodil prostě pro tebe, no. Nebo spíš, kdyby ty jsi byla autorem toho, jako, jo, mně to tak přijde, jako kdyby jsi byla ta generace toho, jakože Mhm. skrze se tebe to prostě tady jde. A to teda já u tebe vnímám jako hodně silně a krásně se to v podstatě provazuje. A myslím si, že lidi, kteří jako se sebou nevědí rady, tak tím, že máš i ten přesah do té stravy a do vlastně jo, vůbec opečování sebe, a skrze všechno Mhm. tu svoji zkušenost, no krásný. Takže mně se hodně líbilo, že jako v momentě, kdy jsme to tam už jako otevřeli, tak vlastně i u tebe, totiž když s tebou člověk mluví, tak u tebe vlastně vnímá i to, jakože ano, protože, jak to říct, ano z tebe, protože ty mluvíš vlastně ze sebe. A ono je to hodně jiný, než když to má někdo jakoby nastudovaný a teď to jako, jo, prostě ty moje začátky třeba s human designem jako nebyly laskavý, jako vůbec, jo. Protože Jo, já vím, jak. nebylo mi to podáno v té přirozenosti, s kterou nám to má sloužit a ty to máš prostě to je tak přirozený, že to se nedá jako ani, jo, to Jo, je, jo. no, Já takže to načítám jako přes sebe, no, opravdu. A za pak to sebe, tomu člověkovi vyšlu zpátky. no, já vnímám jako velice krásný a vzácný, když mě může prostě provázet někdo procesem a má ve mně jasno a ví, co jsem a ví, jo, protože ten pocit bezpečí si myslím, že je hodně důležitý u takových momentů, jo, že tam je ten respekt k tomu, jak to je, protože je vlna a každý to má jinak a ty víš nejenom tohle, ale ty víš ještě
všechny ty věcičky okolo, které na to nasedají. A to já už to neumím ani jako formulovat, jo, uh, ale je to tak, že ty to máš skutečně jako provázaný a nejedeš jenom jako skrze ty informace. No, a Mhm. to se mi u tebe hodně líbí, protože ta tvoje cesta je specifická a je krásná prostě skrze to, jak to z tebe jako jde přirozeně, jak to cítíš. A Hmm. jak říkám, fakt jako kdyby prostě, no, je to tvůj systém prostě. Takže krásně se to doplňuje a propojuje a to propojování tohodle já vnímám jako hodně, hodně krásný a podle mě seš v tomhle směru jako unikátní teda. Protože Mně jsem se, se taky, jo, jako ono to už na mě taky i začne, jo, já si tam prostě někde něco a ťuk, ono už mi to jako skáče z různých stran potom, jo, ale ty máš úplně jinou tu energii, takže je to krásný, no. No, tak za jo, sebe to asi. moc děkuju. Já jsem ráda, že jsi řekla, že se cítila bezpečně vlastně. To mi přišlo zajímavé, že vlastně to tak vnímáš, no. To je hezký. No jo, to je jako, já si myslím, že zrovna téma laterality je extrémně jako citlivý na to, kdo tě v tom směru bude provázet a u tebe je jeden ohromný benefit, jo. Ty to máš z takový jako lásky a polohy v sobě, jako v té radosti a lehkosti, jo. Ty seš toho jako plná teďko, ale tak jako hezky. Víš, že to předáváš prostě ah, té měkkosti, toho poznání a jako pořád tím ještě žiješ, víš, není to pro tebe něco, co ti funguje a jedu to a jedu to a jedu to. Prostě Mm. seš v tom čerstvá a to se mi prostě hodně líbí. Seš v tom taková čerstvá, aktivní, kontaktní a to mi přijde prostě jako moc hezký, no. Takže, Není to stereotyp, no. Nebo no něco takového. není. Mhm. Užíváš si to a baví tě to a pak vlastně tak druhá strana může krásně na to reagovat a to je takový Mhm. vyživující myslím vzájemně, no. Že to není jenom jednostranný, že ty tam a jako musíš to tam jako dolovat, dopovat ale že se to Jo. tam tak přelívá. To se mi jako hodně líbí. A Tak já nevím, mně přijde, že ty to takhle přesně máš se šperkama. Takhle mám, krásně. no, proto se mi to líbí, protože to je prostě přirozenost, která tak jako, jo, je to vzájemný, no. Ale už nám Mhm. se blíží čas, Jo, tak já už asi jako tak jo, děkuju moc. O, děkuju.